Vítám vás u dnešního studia Z, do kterého přijali pozvání dva cestovatelé z Plas, kteří se vydali po stopách Zikmunda a Hanzelky. Jsou jim Tomáš Vaňourek, dobrý den. Dobrý den. A Lukáš Socha, dobrý den. Dobrý den. My jsme se tady, pánové, viděli předtím, než jste se na tu vaši dlouhou cestu vydali. Popište nám jí v krátkosti, jak dlouho jste cestovali, kde všude jste byli, co jste zažili? Takže to už je skoro rok, co jsme tady byli. Mm-hmm. Nicméně cesta se povedla, navštívili jsme 32 zemí. Ujeli jsme 130 tisíc kilometrů, spali jsme ve více než 100 postelích a celý to zabralo 9 měsíců. A procestovali jsme celý euroazijský kontinent po stopách pánů Zikmunda a Hanzelky z let 59 a 64. Kolik fotografií se vám podařilo zachytit ze stejných míst? No, aby jsme byli úplně upřímní, na těch fotkách dosud ještě pracujeme. Jsme tady vlastně měsíc a týden zpátky z cesty a myslím si, že aktuálně jich máme 195, přesně pokud, tak. Pokud se nepletu. Zastavili jsme se na číslo 195, ačkoliv ta výzva byla 100 fotek, vlastně jako dárek ke stým narozeninám pana Zikmunda, který jsou za pár týdnů. Ale my jsme vlastně těch 100 fotek měli v půlce cesty, my jsme se v Japonsku najednou sedli, zastavili jsme se, spočítali jsme to, zjistili jsme, že jich máme 107 a byli jsme v polovině cesty. Takže jsme se nezastavili a jeli jsme dál a fotili jsme, hledali jsme, až jsme jich nakonec teda přivezli skoro dvojnásobek. Která ta fotka byla nejnáročnější? A těch bylo víc. A za těch 60 let se svět neuvěřitelně změnil. Ono se to rychle vyvíjí, jak architektura, tak dokonce i ty místa v dnešních pralesích se mění. A já si myslím, že když to řeknu, tak polovina těch fotek šla snadno a ta druhá polovina jsme si mysleli, že je v podstatě nedohledatelná. Ale měli jsme obrovský štěstí na cestě, takže půlka jo, půlka ne. My jsme se tady předtím bavili, jak to bude s jazyky. Tak jak to bylo s těmi jazyky? Čím jste se domlouvali? No, tak my máme obrovskou výhodu, že jsme Češi a Češi prostě se domluví všude, ať rukama nebo nohama. My zaplať pánbu trošku anglicky mluvíme, takže jsme se domluvili dobře, ale na druhou stranu nás bavilo se i učit jako ty další řeči. To znamená, že například, když jsme přijeli do Ruska, tak obrovská výzva prostě bylo mluvit rusky, což třeba Tomáš zvládal hned od prvního dne. Já bych potom klidně jako publikovali to video, který jsem natočil. Ne, já bych to uvedl na pravou míru. Já jsem rusky neuměl, ale komunikoval jsem s nima, protože nebyla jiná možnost prostě. Bylo to perfektní, třeba nejlíp mu šlo, když telefonoval už jako rusky vlastně po několika hodinách, tak dáda, chorošo. To úplně perfektní, mně se to líbilo, jsem se bavil. Jste tady měsíc a půl, pracujete na výstavě, pracujete na filmu a na knize. Pojďme ano. To tak rozebrat postupně. Prvním bodem bude asi ta výstava, která bude první, je to tak? Nebo co bude první? Povídejte. První bude venkovní výstava ve Smetanových sadech, která začíná 4.2. To je vlastně takový náš, my jsme ji nazvali první krok. První krok na naší cestě po stopách Zikmunda a Hanzelky v produkcích. A to je venkovní výstava o velikosti 20 velkoformátových fotografií, Lukášovou fotografií, které jsou mimochodem teda úžasný. A druhý krok je kniha? Ne, druhý krok je výstava v papírně. A, pardon. 17.2., kde ukážeme právě ty retrospektivní fotografie. Tam bude 100 retrospektivních fotografií a 100 našich nových fotografií. K tomu se vymyslel úžasný koncept, který mu říkáme 5 smyslů. Takže návštěvníci té výstavy budou mít možnost ochutnat tradiční pokrmy z daných oblastí, které jsme navštívili. Budou moct vidět tance, budou si moct šáhnout na artefakty, budou moct cítit vůně, které nás tam provázely celou tou cestou, a to všechno v kompozici těch nádherných retrospektivních fotek. A potom dalším výstupem, tím třetím výstupem bude kniha. A ta je napsaná vyloženě z našich zážitků, kterých je nepřeberné množství, takže teď ji v nakladatelství editují, mají s tím poměrně dost práce, protože nemůžou vybrat ty správné věci. A poslední věcí, která nás čeká v dubnu a otevře finále Plzeň 2019, tak je dokumentární snímek. Čekali jste takovýhle úspěch té cesty? No, já to hlavně neberu jako úspěch. Jestli to budu brát někdy jako úspěch, tak možná za pár let, až se to celý zastaví, až to celý budeme moct shrnout těma střízlivýma očima. Teď jsme v takovém opojení té euforie, že to je všechno jako opravdu překrásné, že nám je věnovaná pozornost, že se to povedlo. Je to super. Nicméně mě utekla ta otázka teď. Jestli jste čekali, že to tak dopadne? Ne, vůbec jsme to nečekali, protože to bylo skutečně na začátku, úplně v té první fázi, to byl velmi skromný projekt. A bylo to o tom, že si vezmeme foťák a záda, který jsme ani neměli v té době. Vydáme se na cestu, na kterou jsme vždycky chtěli jet, a při té příležitosti vlastně retrospektivně zaznamenáme ten vývoj toho světa, protože ta touha dát tomu panu Zikmundovi ten dárek, tak to byla velká. Ale jak to začalo
nabírat obrátky, jak jsme se blížili k tomu odjezdu, tak se začalo objevovat víc a víc lidí a najednou jsme měli filmový štáb, najednou tam byl producent, najednou tam byli další a další lidi, kteří se na tom podílejí a všichni velmi tvrdě pracují. Když jste tam byli, jezdili za vámi i různí Češi, podle toho, co jsem zaznamenala na různých kanálech. Povězte mi, kdo za váma jel, s kým jste se potkali, nebo které to setkání bylo nejzajímavější? Tak především za náma jezdil filmový štáb. Ten za náma přijel čtyřikrát. Teď, abych to řekl správně, to bylo v Indii, v Indonésii, v Rusku, na Sibiři, na Kamčatce a to je všechno. To je všechno. Tak pak za náma přijeli ještě naši kamarádi, kterým jsme dali možnost ukázat jim, jak hledáme kanibalský kmeny na Sumatře. Ty z toho byli vyloženě nadšený. A já jsem měl dokonce to štěstí, že jsem přesvědčil svoje rodiče, aby za náma přijeli do sumatrského Medanu. A já myslím, že daleko větší zážitek než pro Tomáše, tak to bylo určitě pro jeho rodiče, kteří vlastně nikdy neletěli takhle daleko, nikdy v Ázii nebyli. A já když to třeba srovnám se svými rodičema, kterými v Ázii taky navštívili už ale dřív, tak jsem to hrozně jako vnímal, jak je to pro ně nový, jak je jim už přes 50 let vyrostli v té době, ve které vyrostli a vlastně nikdy nikde nebyli, nikdy neletěli letadlem. A teď jako ty první dny jako na to koukají a neví, co se bude dít, nerozumí tomu a za týden se z nich staly jako chodící reklamy na tu Ázii. Oni se prostě do toho úplně zamilovali a to samý se dělo vlastně u Tomášovo rodičů, takže já doufám, že budou jezdit dál, že jsme je motivovali. Měli jste někdy strach na té cestě? Báli jste se někdy? Abych neřekl, že jsme měli úplně vyloženě strach jako z něčeho, že by nám někdo ublížil. My máme oba dva takovou jako velmi přátelskou povahu a naopak se spíš jako snažíme s těma lidma mluvit. Nicméně nastala situace, kdy jsme přiletěli z Japonska do Vladivostoku a to bylo úplně perfektní. A Vladivostok je skutečně, já to nemůžu říct prostě, tak jak to ve skutečnosti je, ale fakt je to zapadákov. A my jsme, vzhledem k tomu, jaká byla naše finanční situace v tu chvilku, tak jsme spali na nějaký ubytovně jako na předměstí, úplně na konci světa. Ve čtvrti Diomit, kde se u nás okamžitě začali zajímat takový ty, jak se tomu říká, takový ty vládci, ten gang prostě toho sídliště, jo, ty hvězdy tam. Co to je, jsme vypadali opravdu jinak, jako jo, tak si představte ty dlouhý vlasy, kraťasy, žabky v Rusku, fakt jsme vypadali jinak a nelíbili jsme se jim. A měli jsme tam nějakou tlumočnici, která o nás měla i chvilku strach, ale nakonec to Tomáš vyřešil, takže šel koupit flašku vodky a zasedli jsme si tam na obrovník před tu ubytovnu, tu vodku jsme společně vypili, tak jak to Rusové dělají. Zjistili jsme, že jsme daleko odolnější než Rusové, teda protože oni šli spát daleko dřív. A nakonec to dopadlo tak, jako, že si nás tam fotografovali a dělali jsme si tam jako selfie a dokonce jsme se tam snad i někomu podepsali. Nakonec to jako začali hrozně obdivovat, když se vlastně jako dozvěděli, proč tam jsme a co děláme, tak se ta situace obrátila a najednou to bylo fajn. Nelitujete něčeho? Vůbec ne, naopak. To bylo možná času. Jakože to mohlo být delší? My jsme chtěli odjet v lednu. Uh-huh. Odjeli jsme v dubnu. A ty 4 měsíce by nám hodně nebo pomohli. My jsme udělali vlastně všechno, co jsme chtěli, když to tak řekneme. Tam šlo o to, že ta cesta byla naplánovaná i kvůli té sezónnosti těch jednotlivých destinacích. Přece jenom chtěli jsme taky dělat fotky i pro sebe. To znamená, že v některých zemích se nám stalo, že nám ujel vlak, jako třeba v Japonsku, kde skutečně jako měsíc bylo pod mrakem a v podstatě pršelo a ty podmínky na to focení nebyly dobrý, tak to se nepovedlo. Kdybychom jeli dřív, tak bychom tam byli krásně. Ale zase na druhou stranu v jiných destinacích, o kterých jsme třeba toho tolik nevěděli, ani jsme nevěděli, co máme čekat, jako byl Kazachstán, Kyrgyzstán, tak tam ty podmínky zase byly úplně perfektní, tak tam odsaď jsme přivezli krásné fotky a ani jsme to nečekali, že se tam něco takového stane. Takže ono to je takový jako 50-50, prostě někde se to povede, někde ne, ale zase člověk v tom tempu, ve kterém jede, tak nemůže očekávat, že mu bude pořád svítit sluníčko a pořád bude. A hlavně pánové, to jeli prostě 5,5 roku, my jsme to dali za 9 měsíců a myslím si, že kdybychom tam byli 10 let, tak bychom to všechno neprozkoumali. To je tak rozmanitý kontinent Eurázie, že to úplně jeden život na tom nestačí. Na tak. A pánové, předtím, než vyjde film, předtím, než bude kniha, tak se tu ještě potkáme. Teď pojďte naši diváky pozvat na výstavu. My bychom vás chtěli pozvat 17.2. na výstavu, která proběhne v plzeňské papírně, bude po dobu 5 víkendů za sebou a uvidíte tam 100 retrospektivních fotografií, těch původních fotografií pánů Zikmunda a Hanzelky a našich 100 nových fotografií, které by měly mapovat vývoj světa za posledních 60 let. Všichni jste zváni. Pánové, ať se vám daří to tady všechno zdárně dokončit a potkáme se. Díky. Děkujeme. Studio Z končí, já vám přeju krásný zbytek dne.